Ty jsi tancoval. Já jsem si šel do Coca-Cola. Jak taky přijde ta smrt? Do nemocnice, dojde na pokoj, ty máš už jenom rok, ty týden, ty ještě 10 let, tam leží chlap, dojdeš po operaci. Ježišmarja, když to ke mně dojde, tak daj nějak přesedu. Potíká celou chodbou, lehne si na dětský mrzlý dák a smrt přijde a pá, tak ty máš 80 let, ty poslíku 79, a co dva ty tady děláš? Já tady hajám, a tak až se vyhajáš, tak půjdeme pá. Jsou nervy, že přijou všechno. A říkám, na tom melu už jako moc dokola ty věci. Zápisky už mají 10 let. Jsem s tím začínal, tak jsem chtěl, jestli bych je pořád hraju, ty už hraju přes 10 let, už mám 300 replic všechno. No, to je pravda. Nemají divadlo ani v sobě. Národ mi dal hovno, že si tam už na vojnu tam v těch Mariánských, ale tam jsem dostal stres, fobii, opravdu fobii z vojny. Jsem udělal vše, my slezli nechty. Thank you.
Dobrý večer. My jsme se neviděli, tam čekali. Znáte nějaké americké herce? Bozná, Rastina Hoffmana? Tak to jsem byl na rabí. A čet to, ale čet to, jak si to vykládal, jo. To byla tak neskutečná, protože to byl Brecht. On scizil sám sebe na tom jevišti, jako. A všichni kolem s ním hráli šíleně, až nevím, co to jeviště a dělají ty řemeslníky tam, že jo, takový ty nebo řemeslníky, teda ty muzikanty, že jo. A říká, hejka, a lítali jsme, jo, a mám plnou hlavu kapraní, tak lesní rok, a to jsem si nalenoval, a my zase jsem dobyl, a to jsem si říkal, no, a tak jsme dělali jako legraci, ona stála v portále s hůžičkou, takhle s hrejvíčkama, hrála tu babičku, tak, a já byl jako, líč jsem do toho portálu na to stál. Tak na to bude tady. A já říkám, no, milostivá paní byla Sobuška, jo? Já byla milostivá paní, to ještě nevím, co přijde bude do premiéry. To je dobře. To by bylo spíše pro dětské. Víte, že nám cirkus? Neříte.
Vy to nevíte? Ne. No já mám cirkus. No krásně, ale. No krásně, já jsem mluví. Malinký cirkus, krásný. No moc krásný. Jako první. Jmenuje se italský Giroldo, což znamená český tulák. A jezdíme po celém světě. A dělají rozkošní věci. Je takový jako, já nevím, jste nevědí. A to není to malý věci. Mohli se vám tam vědět? Je to tam, Honzo, už je nějakou pičku, no vidíš, a z Machoníku, a tam ty prá, všichni vás tam vidí. Učíme televizi, máme ji na chlupě, tak Jana byla ve službě, ona dělá ve špitále, tak abys tam nebyl tak sám a na Vánoce, tak jsem si tu televizi tam teda, no, dobře, říkal jsem si tak, je film pro pamětníky, udělám si kávičku, kterou se udělám na film pro pamětníky. I sedl jsem v televizi. Jo, jsi na nás? Ne, to už to bude větší, starší. Sedl jsem si k televizi a probral jsem se asi v půl sedmý večer. Takový tý pozici, úplně vylízalej mozek, totálně blbej, já jsem říkal. Celý odpoledne v hajzlu, tak krásný sluch, já mám říct, když jim jsem jí ližovat, tak debil tady ležím tý televize. Nic jsem udělal. Opat jsem a podnesl jsem. To bylo asi po 4 letech, co jsem nežel televizi a od tý dobu zase uplynul 3 roky, co jich nemám. Nenávidím, vyslání, já to nechci. Yeah.
signál opravdu v tom nemůže. On by to si to člověk taky znal, že nejde. Yeah.